slyšíš ten zvuk meloucích se kamenů na severu. Grind. Rozemlít mít, vrtit, rozemlít. V té zdi, v té stěně, na jich od tebe, ty vidíš velké železné kolo. Jak ty otočíš jim, jakmile ty jim otočíš, ty slyšíš zvuk meloucích se kamenů na severu. Na tom severu někde. Aha. Jsem se tady zavřel nějak. Grind, rozemlít, mít, rozdrtit, rozeměl nic. Co? Nebo skřípání, vrzání. Myslím, že jsem slyšel nějaký skřípání, vrzání kamenů. To je jedno, prostě tady za mnou se zavřelo. Ale jo, to je ta falešná zeď. Na severu jsem něco slyšel. Něco jsme slyšeli na severu, jak se tam poukneme, ale napřed to ještě kouknu, mrknu tady. As you enter this corridor, you hear. Oh, look, there they are again. They seem to have a small problem. Haha, hehe, hoho. Perhaps they should give up and go home. Jakmile vystoupíte do této chodby, vyslyšíte. Oh, podívejte, tam oni jsou zase, znova. Oni se zdají mít malý problém. Haha, hehe, haha, hihi, hoho. Možná oni by to měli vzdát a jít domů. Slyšíš mírné cvaknutí, kliknutí. Helme se. To předtím nebylo. Na sever chci jít. Tady nic. To děje, sakra. Nějaká otočná podlaha tady. Nebo ne? Jsem asi něco zdál. Tady máme nějaký teleport, nějaký teleportovač, teleportér. Jinak nic, tak zkusím jít do toho teleportovače. To zkusíme vlíst, no. Shortly after you enter the teleport, you find yourselves at a crossing in the corridor. You want to go straight on when you hear gentle laughter and a voice says. Krátce potom, co jste vešli do toho teleportu, vy nalézáte sebe at a crossing, na křižovatce v té chodbě. Vy chcete jít dopředu dál, když vy slyšíte něžný, když vyslyšíte něžný, mírný, slabý smích a hlas říká: Welcome to the labyrinth. A few of us will now look after you. You will find them in the labyrinth, but if you prefer to leave the cave without a single hair on your head being harmed, you should take the teleporter ahead of you. Vítejte v tom labyrintu, v tom bludišti, v tom labyrintu.
Labirint. Labirint. Labirint, bludiště. Jo. Nebo změť, spleť, vztahu a podobně. Prostě labirint, bludiště, labirint. Nebo tady maze, maze, bludiště, labirint. Že vítejte v tom labirintu. Pár z nás, několik málo z nás, se nyní bude dívat po vás. Vy je najdete v tom labirintu. Ale jestliže preferujete odejít z té jeskyně bez jediného vlasu na vaší hlavě, soucího zraněným, aniž by vám byl zlomen jediný hlásek na hlavě, vy byste měli vzít ten teleportér před váma. Vy byste měli vejít do toho teleportéru. Do toho teleportače před váma. Kam mě to teleportovali, sakra? Sem, to je začátek. Teď jsem v nějakým labirintu. Tam je půjdu do toho teleportu. Prostě to tady prozkoumám, je to. Co se zase stalo? Mě to asi otočilo, ta podla. Takže jsem tady. Sakra. Tak se kouknu sem dolů. Já jsem se zabrknul na opačnou stranu. Tady na východ. Byli jste nějaký skřídce ještě z náhradního skříka jsem nenalazil. Tady to očíhnu. Jsem zase tady na začátku toho teleportu. Toho teleportovače neboli teleportéru. Ne, tady dole co to chci prozkoumat. Na jihu.
Tady nic není. Mám to prosklonej tady to. Tak teď nahoru, na sever, se to kouknem. Tak, tady jsem ještě nebyl. Truhla. Spajku, podívej se do truhly. Teda silku. Koukni se do truhly. Mám dost šperháku, tak šperhák. Ty otevíráš ten zámek univerzálním klíčem. Prostě ty utýváš ten zámek tím paklíčem. Šperhákem, paklíčem. Paklíč. Paklíč, piklok. Synonyma šperhák. Nebo tady pasky. Univerzální klíč, pasky. Univerzální klíč. Takže ty vyhráš na závěk šperhákem. In the chest you find a key. V té truhle ty nacházíš klíč. Labyrinth key. Labyrint klíč. Klíč od labyrintu. Klíč. Labyrintový klíč. Prostě labyrint klíč. Nevím, k čemu teda bude ten klíč. Dobrý, uvidíme. Nemyslím si ho. Radši jsem použil ten šperhák. Protože zatím si to nechci ukládat, tu hru. Šperháků, tady těch paklíčů šperháků mám zatím dost, 7 nech mám celkem. Nebo bych si to klidně mohl uložit, tady přece mám cestu ven v tom teleportu, tím teleportovačem, když projdu, mi řekli, že se dostanu odsač. Vždycky si to chci tuhlu uložit před pokusem o otevření se jakékoliv truhly. Kdyby to náhodou ten silk posral, zmrvil. Nepotřebovalo se mu to otevřít. Za použití ty svých dovednosti, bez toho, aby musel používat ty jednorázové šperháky, které to otevřou vždycky 100%. Použil jenom nějaký svoje náčiní, co někde nosí u sebe, nějaký jiný šperháky. Zkus nějak vyšmrdlat, vykvedlat, vyšťourat ten zámek, otevřít prostě. A ne těma univerzálním. Ale předtím, než bych se o to pokusil, vždycky si tu hru chci uložit, jo. To je ještě velký. Sakra. Co tady ještě bude? Klíč od toho labirintu, jako od nějakých dveří, které vedou ven z toho labirintu do nějaké další místnosti. Do nějakých dalších místností asi.